Rapaz! Emičku! Takže tento člověk čeká Díťánu přeju z celého srdce, aby bylo zdravý a bude si jít asi krásná bankérka. A pro Máru flašku rumovou, pro Emičku snad ještě nějakou tu dobu s tou flaškou rumovou, jak počkáme. Flašku čajovou. Je to! Takže flaška rumová pro všechny rumaře a hlavně pro šťastného tatínka. Udělejte pořádnej kotel! Bye.